Tepero, zdraví tě Nero a já vás vítám při svojí Dash vs. Minecraft. Je to ze serveru Castia a zahrám si mě s názvem Lucky Block Wars. A takže jdeme teda vybírat rychle tady tyhle ty Lucky Bloky. Oh, Lucky Sword na Ice. Super, takže na to krásně začíná. Tak jo, a přesuneme se dále, já se to dám takhle. Creep Randos, tak to už není moc krásné, dobře. Hodore, nech toho. Super, bouchu jenom tak. Oh, další Lucky Sword, což se dá považovat za blbé, protože já bych radši chtěl ten. Raději bych bral, jak se mu říká, ten sakra Lucky Bow, protože by byl účinnější než mít dva Lucky Swordy. Ale nevadí, to se vsákne, to nevadí. Tak já vezmu to tady. Jož další Creep Randos, toho mi nepotřebujeme nějak extra. Teďka by měl být ještě jeden Lucky Block Randos tady. Ano. Česko, prosím, to není boom. Oh damn, nice Enderpearl loss. Takže jdeme asi do prostřed, máme 3 demons, ty vado. Tak my si jinak žijeme, my jsme v jiném luxusu. Víte co, já bych to podžukoval, já bych jakože nejradši tam už naletěl jakože Rambo style z Enderpearl loss. Ale jelikož já jsem Nero. A když jsem Nero, tak to znamená, že vlastně už jde poznat, že já moc Enderpearl loss házet neumím. Už jenom podle toho, že jsem řekl, že jsem Nero. Tak bych se netrefil, jo. Ale vezmeme to takhle, opatrnost nade vše. Přijdeme tady. Uděláme raz, dva, tři, teď. Je. A jsme tady. Vidíte, bylo to jednoduché. A jdeme vybírat Lucky Bloky, protože jsme právě bohatí. Možná umřeme, možná se stane, že padneme jako hrdinové, ale to se možná jenom stane. Nice. Oh, nice jablíčko. Ty jabka si vezmu, protože se potřebuju najíst. Tak, já to tam ještě pokác. Je, Hodore. Bam. Jež, jak jsi to dvouchl? Ty jsi zlej Hodor. Oh, nice lucky bow, super. Tak jo, a víte co, jak já to teďka udělám? Čeknu to tady všude, jestli nikdy náhodou někdo se nechce ke mně dostat. Že je nás 10, tím pádem se možná někdo ke mně bude chtít dostat. Ale nechce, což znamená, že to je easy peasy, cheesy, nevím, asi cheesy. Tak jo. Takhle, to tam vyto. Easy po druhé. Protože máme luxusní věci, které si nasadíme, hodil by se mi bodky, ale ne, to už je dobrý. To tady ještě vyklíruju, tady. Další českos. LOL. Why LOL? Já nechci LOL. Hodor? Je, já už jsem myslel, že nebude jako odpočí. Tadala, sakriáš. Je neomrad boom. Čiky, čak. Wow. Ten creeper trošku dává jiný boom prostě. Wow. Co nečekáš, to dáváš takový boom. Už jsem si tam někdo v dole je a to je chiky. Lol. My nechceme lol, my chceme dolů. Takže jo, ujasníme se teďka taktičko, máme 5 diamondů, což znamená, že my můžeme mít jednu věc. A to jsou boty! A dokonce diamondové! Což je easy, kdo by nebral diamondové boty, takhle, hopity, šup, máme boty jak dva rub, haha, nevím, co právě řekl, ale nevadí. Takže jo, teď si musíme ujasnit, musíme to tady očekovat, kde kdo je. Takže dívejte, tam je jeden, já ho trefil, střílíme, easy, jeden by byl down, není kdo na mém ostrůvku, není. Kdo se opováží na můj ostrůvek, ten padne. Třeba jako tam ten týpek. Ježiš, já jsem ho netrefil. Máme hodně šípu. No nemáme zrovna hodně šípu a nevadí. Ježišmarja, tady nikdo neumí skákat, ty kráso. Tady neumí nikdo skákat vůbec, tak jsme ho shodili jinak. Jiným stylem. Já jsem hodně slepý na dálku, takže já vůbec nevím, kde teďka ostatní jsou. Já musím nějak vyčmuchat jako správný týpka. Třeba jako tam toho týpka, který se mi vůbec nelíbí a jakože právě kdyby spadl, jo. Sorry kámo, ten se mi jakože taky nelíbí, jo, možná to je girl, nebo holka, ale pochybuju. Tak to prostě prostřílíme. A jseš R.E.P. Ne, R.E.P. nejseš. Sakra! Teď! Tak ne! Teď! Tak ne! Teď! Tak ne! Sakryš! Jožmarin, ne, už mi nedošli mi šípy, že se zlekl. Tak bude něco, kdy spadne, že už si, aby si spadnul, no už super,
Konečně vystřelil jsem do něj asi ty okolo tak 50 čípů, nevím kolik, nepočítal jsem to, jak jsem do něj začal pálit, ale easy. Takže jo, už jsme jenom dva. Je to mezi mnou a Flaming Furem. Myslím, že to bude on. Radši si to přesvědčím. Ano. Mezi mnou a Flaming Fure. Možná jsem si spletl jméno, ale to nevadí. Momentálně se ho musíme vynasnažit najít. Poté, až ho najdeme, tak ho zažehneme. Nezažehneme. Já jsem ho jenom odstrašil. Vysnažil jsem se ho odstrašit. Jelikož ho chci zabít lukem. Chci se ho vynasnažit ustřílet. Mohl bych to udělat tímto stylem, že bych hodil Enderperlos, Solma taky Lukandos. A je to těžší. Jeden proti sobě nějaké střílecí fajty. Že bych se odhodlal a trefil ho. Ne, já to zkusím takhle, no počkat. Tak nic. On běhá jako králík. Běhá a snaží se. Nemůže se trefit. Já ho trefil. Dáme další hit. Ty mi nic nebereš, protože jsem obrněnej. Pět čípů nemůžeme tak čerpat. Víte, jak to uděláme? Ale nevím jak ještě. Protože mi došly šípy. Nedošáhne, sakra. Nevím, jak to teďka vykoumáme, jak to teďka vykoumáme, protože máme málo šípů, máme jedno Enderperlos, což znamená, že tam můžeme hodit, ale já si nevěřím, že se trefím. Vidíte to, já zkusím teďka ještě... A ne, Perino, sakra, neumím ani střílet už. Házím zlou osunou Enderperlu! Hodil jsem jí a zabil jsem tady tohohle týpka. Zabili jsme ho, což je opravdu super. A já si myslím, že můžeme jít rovnou na další arénu. Jdeme na to, takže super. A ok, jdeme i 4 lucky blokandovce. Prasátka, super. Uděláme si z nich omeletu, protože na omeletu nevím, ale... Omeletu prostě, chápete. Prasečí omeleta. To musí být hodně nice, ty vogo. Dal bych si, jakože, sválně by mě zajímalo, kdo by si z vás dal prasečí omeletu. Sválně napište mi to do komentářů, kdo by si z vás dal prasečí omeletu, protože já si myslím, že to nemusí být špatné, jakože prasečí omeleta, že jo. Někdy to jakože zkusit, vidíte tolik prasát. Kdo by si nedal? Já myslím, že by si dal každej. Tady je bedrock, ty mi nějak nepotřebujeme bedrock on the sauce, ale já bych spíš teďka, my máme úplně velký nic, ty vogo. Já prostě nevím proč, ale máme nic. Víte co, já to kašlu, budu střílet. Tam. Omlouvám se, pane villagere, ale... Tam je. Střílím byl zbytečně. Úplně zbytečně jsem to nakosil do tamtoho týpka, ale nevadí, nevadí, nevadí. Já se k němu odeberu rychle a jasně a čistě. Že ho zabijeme. Tak jo, já bych to tady měl ještě nějak uspořádat. A jdeme tam. Doufám, že nemá něco, čím by mě zhodil, jakože. Protože jestli mě zhodí, budu zklamaný. A když budu zklamaný, tak to nebude moc, jakože, dobrý. Hej, dobrý, sakryš byš! Škubl sebou. Do pytle. Jdeme rovnou dále. Tak jo, jdeme na to. Já si vyberu teda rychle Lucky Blokando ses. Oh nice, Lucky Bow. Začínáme super, Hodora nemáme rádi. Tady udělal právě boom, ale nevadí, máme tady potom prasata, se kterýma my už nic bohužel neuděláme. Tady zabil nějaký robot, zombo, fucking zombo, někoho. Nevadí. Oh, surprise, nice, máme luxusní věcost zatím. Já se to tady nějak uspořádám, takhle, super, zatím se nám jakože poštěstilo. Teď jsem to každopádně docela dobře zakřikl, je, umírají prasata. Oh, no, je další prasatka. Takže jo, teďka už musíme udělat jenom poslední věc a tam někdo je. Oh. Jak jsem ho popohnal. Dobře. Takže teďka poslední věc jenom ta, aby jsme ty věci vůbec nějak využili, protože se musíme dostat na jiný ostrůvek a někoho pořádně zabít a pořádně ho popravit. Takže jo, super. Tak, já se tady nějak poberu ten cobblestone,
jakož nemáme žádné blokandose, že jo? A šel bych k tam tomu, který je tam dole. Já potřebuji pobrat ty cobblestony, že jo? A půjdu tam, protože on je furt dole. Což znamená, že nahoru asi se nechystá ještě. Tak tady mě někdo poznal. Tady mě někdo poznal asi. Tak já aspoň pozdravím. Aspoň to. Tak jo, super. Ty krás, tak jo. Já se dostanu tady na tenhle ostrůvek, tam zabiju toho, kdo tam je. Vynasnažím se ho teda zabít aspoň. Tohle moc parkouru na mě. Ale já se nebojím. Ou, nevěděl chlapák, nevěděl. Jak jsme ho popravili. On neměl ten, jak jsem říkal, Lucky Sword, takže super. Bych spíš potřeboval ty melouny. Ok, dobře. 5 melounů, takže nice. Já bych si mohl vzít ještě ty dva lucky bloky, protože si budu hodit, hele, tam někdo je. Vystřelím. Ježiš! Oh shit, sakra, já nestaším ten lucky sword, já se vždycky tím skoro zabiju. Prosím, enter pedlos. No, aspoň brnění os, bloky, nice. A šípy, takže super. Já si každopádně vezmu takhle. A ještě by teď měl vidět jeden lucky block, což je tady, ano. A něco dobré, tyčko, kterou my nebudeme brát, protože mi se pro ní nechce šplhat, tam někdo je a já ho zabiju. Joho, nebo jí, to je jedno. Budu prostě střílet, dokud nezabiju. Op. Já nevím, jestli se trefal, jsem neslyšel ani výbuch. Ale každopádně bych to udělal takhle, bloky máme, tím pádem teďka, budeme se dostat vlastně tady k tomuhle borcovi, že jo. Tak, abych se ho třeba ještě najít pořádně, teďka vyskočím tady taky ten parkour. Zajdu tady, potřebuji totiž melouny. A máme i tu tyč už, takže super. Jo, počkej, mám vlastně tady. Jo, máme dvakrát. Tak jo. Jo, po ní střed ovce. Jo, po něm, nevím, co je to. Nevím, kdo to tam. Je. Ona spadla dolů a my ty tyčky střílí úplně do pytle. Ty kráso. Tak. Protože mi to střílí úplně pry. Už. Já střílím. Ježišmar, ty ovce neumí ani střílet. Já. Yeah. Oh shit, někdo by střelil do zad šíp. A já zase potřebuji se najíst. Tak jo. Vezmu to turma krásně. Já nevím, kde to... Au, tam je dole někdo, takže já vystřelím. Já se trefil. Já střílím, prosím teďka. Tak ne, skoro. Tak nic. Nevadí. Stává se. Šipu mám hodně. Trefa. Se zavřenýma očima. Tam je prostě holka, ale po té poslední aférce, jak jsme točili s Ryderem a ho zradila holka, tak nevím, jestli mám věřit nebo ne, protože ještě mě zabije. Nevím. Tam. Někdo po mně vystřelil, někdo po mně sakra vystřelil, il. Někdo po mně vystřelil, někdo po mně vystřelil, někdo vystřelil, hej, tam někdo, ona spadla, škoda, já jenom tam to musím zabít. Kolik nás je, nás je 6, víc, zbytečně čerpám šípy, já nechci čerpat šípy. Já bych šel jakože teďka doprostřed, že jo, ale já nevím, já potřebuji zabít tam na tom ostrůvku, teda ho nebo jí, já teďka nevím, já tam moc nevidím, ale já chci zabít a dostat se tam. Ty vůbec, já jsem špatný střelec, hodně špatný střelec. Do pytle, kolik mám, máme 25 čipů, takže pohoda. Můžem si zahrát na Snipe and Z, OK. Nevím, prostě ona asi nebude mít blok, že jo, tím pádem bych se k ní jakože chtěl dostat, takže. Přijde mi, že má Lucky Sword. Který mě může teoreticky zažehnout.
Já pořád nevím, jakože, co od ní můžu čekat. Ale vím jenom to, že se právě přiblížil, neumím ani střílet. Pua, sakra. Já jsem strašný snajpanzí. Ale víte, jak můžeme se mu takhle přiblížit, protože ona právě nekouká, že jo? To kolik šípů. Tak, taky Čech. Češka. Takže holka. Takže je to Sydney, že jo? Ou, já se teďka trefil, mám ještě 17 šípů. Ej, prostě... Hej, to baví utíkat. Jej, i tak dostanu. Teď. Sakra, nevadí. Já se k ní přiblížím na krůček blíž. Jdeme blíž. Já nevím. Počkej, teďka. Tak jo, teďka se mi zase vyplašil. Sakra, nás ještě 6 a já tady bojuju asi 15 minut s jednou holkou. Teď se mi trefil. Já jsem, že vytáhne na mě nějakou tajnou zbraň a kterou mě zabije. Tyve 9 čípů, tak teďka už stop čerpání. Utím, ahoj. Promiň, ale musel jsem tě zabít. Omlouvám se ti, je mi to líto, ale měla si jinačí věci, ty krá... Oh, na mě 3 enderpearls, takže super. Takže hodně najist, jakože. Pokud se teda díváš na tohle video, jakože, tak se ti omlouvám, ale muselo to přijít. Tak jo. Já teďka dostanu asi doprostřed, protože půjdu nejdříve tady na tenhle dolů a půjdem doprostřed a půjdem najít další týpky. Doufám, že nikdo mě neuvidí a nesestřelí. Tak byl jakože nerad. Jo, teďka ještě já zabavím jiné věci. To je ta, abych se tam vůbec trefil doprostřed. Protože jak já tak koukám, tak já to nebudu riskovat. Jelikož... OAAA! Někdo mi jde po zadku! Někdo jde po mně. Někdo to tady kosí. Někdo tady kosí hrubě po mně. Já jdu už dovnitř. Tak jsme nepotřebovali ani enderpearl nějak. Proč mám pocit, že tady někdo byl? Že tady už nic není. Zdál jsem, že tady už někdo byl, anebo je ještě. On tu pořád... Jo! Takže ty tak, jo? Čau. Do pytle! Do pytle! Do pytle, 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 do pytle. Do pytle, do pytle, do pytle, do pytle. Kolik mám vůbec šípů? Mám ještě nějaký, dobře. Musím si dát bacha, protože on tam byl zakempenej docela. On neví, že tady jsem, že jo? On neví vůbec, kurva, vylez teďka. Jak jsi myslel, nevěděl, kde jsem? Nechtěl bych! Ty kráso, prostě jak jsi myslel, že mi tam najde a nenašel. Oh, nice. Takže super. Takže taktika a la drž kapsla, ne drž kapsla, drž shift, vyšla. Takže super, a teďka už jenom musíme najít toho posledního, a teďka vyšplám nahoru. A musíme najít toho posledního, kde je. K tomu už klidně hodím tu enderpearlu, že jo. Jež vidím, jak já jsem slepej a vy mi už budete psát. Nero, on byl tam a já jsem se to nevšiml. A ten týpek je tam. Ne, on bude, čekat, já zalezu dolů jenom radši, protože já nechci... Bude tam někde, ok. Takže dobře, on bude někde tam, ok, tak jo. Já jdu teda tam se dostat. Opatrně, já jdu na nějaký jiný ostrov. A jdeme vyhrát, jdeme ho zabít. Takže super. 3, 2, 1, a kromě to vyšlo. Tak jo, a říkáš, že to směřuje na něj tam, je to ten Downy, ok. Jo, už ho vidím. Tady někdo má luk, tady někdo má luk, tady někdo má luk. Tady někdo má luk, já běžím. Nejdříve jdu tam. Já se skoro zabil. Víte, co je v pytli? Jo, máme jídlo, už jsem chtěl říct, že nemáme jídlo. On fakt skočil ke mně, on skočil ke mně! Já se zhytnu tím, že skočím enderpearlou.
a on skončí taky enderperlou ke mně. To jakože opravdu, no tak to je hodně v pytli. Nevadí, co se dá dělat, já si myslím, že by to z toho videa mohlo být opravdu všechno. Doufám, že se vám tento díl líbil, pokud ano, tak určitě zapojte nechat like. Pokud mi ještě nemáte odběr, tak se určitě přihlašte, určitě se pojďte do popisku videa, tam máte moje sponzory. A já už se budu těšit u dalšího videa, takže čaute.